Poslední březnová sobota bude již tradičně patřit Pražské zoologické zahradě. Uskuteční se tu slavnostní zahájení 88. sezóny. Kromě těch, řekněme, oficialit a vzácných hostů, včetně tedy významných celebrit, tak tam také budeme křtít jedno z našich mláďat, Guerézu, představíme nový druh pro zoo Praha, Kagu Chocholatého. Ten bude představen ve voliérách mezi vchodem do vodního světa a výběhem tapíru jeho amerických. Na tento ptačí druh, který Pražská zoologická zahrada dosud nechovala, se přijde podívat například i herec a moderátor Ondřej Sokol. Do nové sezóny vstupuje zoologická zahrada s několika novinkami. Za zmínku stojí otevření nové trvalé expozice. Ta výstava se stává z koproditů. To jsou skamenělé výkaly a potom skopí trusu našich zvířat a nejenom našich, třeba také pandy. Takže to bude taková, řekněme, zajímavost a myslím, že spoustu lidí, nebo doufám, že spoustu lidí tohle to také zaujme. Během dne nebudou chybět ani komentovaná enrichmentová krmení a setkání s gorilami, slony a dalšími zvířaty. Slavnostní zahájení sezóny proběhne v Pražské zoologické zahradě už tuto sobotu 30. března. Program začíná v 11 hodin.